Dobrý den. Dneska tady budu dvakrát. Teď jsem tady poprvé jenom jako zástup za naši kolegyni Denisu Salvovou, administrátorku komunitního portálu Vozejkov, a rozhodli jsme se k tomuto příspěvku z toho důvodu, že když je letošní téma na to tele vzdálená komunikace, tak určitě i komunitní portál Vozejkov patří mezi prostě prostředky, které můžeme my i vy využít, a to doufám, že tady stručně představím. Ráda bych, abyste teda věděli, že Vozejkov je portál nejenom pro samotné lidi, kteří se pohybují na vozíku, pro vozíčkáře, obecně lidi se zdravotním postižením. Najdou tam samozřejmě informace i jejich blízcí, samozřejmě i profesionálové tam jistě mohou najít užitečné informace, ale i třeba poskytovatelé různých služeb, které tato komunita využívá, tak je to pro ně prostor bezplatný k možnosti teda tam prezentovat i třeba služby nebo zboží. Takže Vozejkov můžeme sledovat buď zcela pasivně, jenom tak jako koukat na webovku, a nebo máme možnost se aktivně zapojit. Často se mi stávalo, že prostě klient zavolal a říkal, hele, koupil jsem si nový auto, to starý chci prodat. Nešlo by to někde zveřejnit? No tak šlo. Takže cokoliv, co si představíte a co má spojitost tady s komunitou vozíčkářů, tak všechno to by tam šlo. Máme tam kategorie registrace, kategorie jako vozíčkář, kategorie jako choďák nebo organizace firma. A samozřejmě vytvořit si tam článek na jakékoliv téma je bezplatné. Trošku statistik pro toho, kdo by uvažoval, jestli se mu to vyplatí, tak zprůměrovali jsme, že měsíčně se tam přihlásí z URL adres, tedy asi z počítačů, zhruba 7200 uživatelů, denní návštěvnost 1400, když se to převede na měsíc, 43 000 přístupů měsíčně, na sociálních sítích zhruba 3200 sledujících, přes 100 lidí na Instagramu. A jak tak sledujeme, co naše uživatelé nebo čtenáře nejvíc zajímá, tak samozřejmě hodně tam frčí ta inzerce, ale stejně tak ty témata, které tam vkládáme, ať už my jako CEPA nebo v zásadě kdokoliv, tak ty témata, třeba hodně teď jarní téma bylo zdražování sociálních služeb v souvislosti s novelou zákona o sociálních službách, to byly ty demonstrace v Praze, téma neplodnosti, sexuálního života, samozřejmě všechno, co se týká kolem vozíků, ale velmi zaujaly i ty předletní témata, která se týkají cestování. Takže to jenom tak, jako že jsme sledovali, kolik kdo a co sleduje. Zařadili jsme i teda kvůli covidu aktuální téma, jak vidíte nahoře, založili jsme z jara záložku COVID-19, tak jak přicházely ty doporučení, informace o přednostním očkování a tak dále, takže reagovali jsme na tu situaci i zavedením aktuální záložky. Jinak, jak jsem říkala, to co je hodně žádané, jsou ty inzertní témata a třeba i právě témata, která se týkají nabídek práce nebo vzdělávání. Na CEPU se poměrně často obrací zaměstnavatelé, protože doufají, že v naší komunitě najdou své budoucí zaměstnance, takže právě i ty nabídky práce, případně ten, kdo práci poptává, také se nám to stalo, že tam se někdo zaregistroval a dal článek "Sháním práci". Když byl na toho člověka kontakt, zprostředkovali jsme nebo spojili jsme se s ním a řešili jsme i na té individuální rovině, jakou práci hledat, co jestli ho můžeme někam připostrčit, propojit s kontaktem, dát mu nějaký užitečný typy kontakty, takže určitě nabídky práce tam najdete, stejně tak jako informace třeba z těch vzdělávacích institucí. Jak už jsem o tom zmínila, inzerce pomůcek. Spousta lidí prodá auto s ručním řízením, použitý sportovní pomůcky, handbajky, občas motomedy, takže zase obracejí se na nás klienti, kteří pomůcky poptávají. Jako sociální pracovnice jsem prostě dlouhodobě podporuju klientku, která po dlouhých měsících v nemocnicích dostala se domů, a jeden z jejich vlastně témat bylo, já bych hrozně potřebovala tu udržovací rehabilitaci doma, hrozně
hrozně bych potřebovala ten motomet. A zrovna v tu dobu, kdy jsem to s ní řešila, se objevil na Vozejkově inzerát prodám motomet. Vložil ho tam jeden z našich bývalých klientů. A to, že jsem zjistila ten inzerát včas, měla jsem šanci propojit ty dva, toho, kdo nabízí, toho, kdo schání. Klientku jsem podpořila v žádostech, prostě žádosti na nadace. Podařilo se sehnat požadovanou částku a dneska už jako mám velký pocit uspokojení, že se podařilo. Ten, kdo chtěl prodat, prodal, ale hlavně ta klientka, která si přála každý den si na tom motomedu zacvičit, tak už ho má doma a už ho užívá. CEPA samozřejmě sleduje různé legislativní změny, v mnohých tématech teda i aktivně usilujeme o změny, takže samozřejmě všechno to, co se děje i na tom poli legislativy, má tam svůj šuplík v rámci aktualit. Jak jsem říkala, na jaře jsme velmi, velmi řešili to ohrožení, že se zdraží sociální služby a tím se tedy sníží jejich dostupnost pro naše klienty, ale samozřejmě i další témata měnící se legislativy tam mají svá místa, protože ty zákony se nám prostě mění každý rok něco, takže průběžně o tom informujeme. Nejenom videa od CEPY, ale jakákoliv videa tady v souvislosti s komunitou, také tam mají svoji záložku, také je možné je tam inzerovat. Takže i vy ve vašich zařízeních, pokud vytvoříte nějaký zajímavý edukační video, určitě Vozejkov tam má prostor pro prezentaci. A zvláštní sekce toho webu jsou pozvánky na datované akce. To, o čem jsem mluvila dosud, to byly vlastně články, které tam jsou dlouhodobě na furt, ale pokud vy nebo někdo, o kom víte, že se organizuje akce, která má konkrétní datum, má nějaký svůj letáček a tak dále, můžete v té registraci vložit akci. Ta akce na horním obrázku je vidět, že se zobrazí už na té základní domácí stránce vpravo nahoře, kde jsou ty nejbližší tři data, ale pokud si já s dovolením budu radši ukazovat i, pokud si na té horní liště rozbalíte políčko akce, tak se vám potom seřadí ty všechny, které tam jsou vložené. Vozejkov nabízí i poradnu, anonymní poradnu. Ten, kdo dotaz vkládá, musí využít své přihlášení, takže může mít obavu, jako jestli teda skutečně bude vystupovat anonymně, ale pro všechny se vlastně ten dotaz zobrazuje, pokud je bez podpisu, není tam vidět žádná ta registrace, takže nám zase do počítače sociálních pracovnic přichází anotace nebo upozornění na to, máte nový dotaz v poradně, takže víme to vlastně hned, že tam dotaz je. Pokud tým CEPY je kompetentní zodpovědět ho, tak se snažíme poměrně obratem zodpovídat. Pokud je to dotaz na některé naše spolupracující odborníky, ať už ze strany lékařů či právníků, tak je požádáme vlastně o vyjádření, které tam pak zprostředkujeme. Takže zase pro toho, kdo jako řeší nějaké otázky, může být sekce poradny buď inspirující, že se tam podívá na to, jestli se někdo na něco takového neptal, ale současně je to i prostor tam aktivně ten dotaz vložit a čekat na aktuální odpověď. Přes tlačítko Přidej dotaz se samozřejmě ovládá poradna. Vozejkov má také teda tu výhodu přímého propojení s Vozejk mapem. Zase ten zadní snímek ukazuje, že už na té domácí homepage prostě je šedivý proužek Vozejk map, když se na něj klikne, propojí vás to přímo s webem Vozejk mapu, ale tu rubriku cestování samozřejmě máme i tady samostatně pod aktualitami je rubrika cestování, takže zase kdo byl kde na zajímavé dovolené, chce se podělit, nebo teď se tam v létě objevila nabídka bezbariérového apartmánu v Chorvatsku, někdo si to tam teda zveřejnil a už tam měl pod tím diskuzi, kolik to stojí, máte volný termín, jak to zjistím, kam se vozvu, jo, takže bylo vidět, že o to téma je velký zájem. To vlastně to, co jsem teď říkala. Pod každým tím otevřeným článkem, což je tady ten přední slide, je červený komentář, přidej komentář, na jeho kliknutí se vám teda rozbalí ta možnost komunikace a zadní slide ukazuje, že vlastně už na té základní stránce v pravém dolním rohu vidíme, jaká jsou ta nejčtenější témata. No a
abych vám napověděla, jak vlastně teda k tomu aktivnímu ovládání vozejkov přistoupit, tak je to samozřejmě vpravo nahoře, přihlášení, registrace, takže kdo je poprvé, musí...